Dobrý den, milí čtenáři. Přinášíme vám 19. vydání týdeníku Jalovec. Přinášíme zprávy o dvou vážných nehodách motorkářů u Valašského Meziříčí. I tentokrát vás informujeme o tom, že na Valašsku nepřibyl žádný nakažený. O tom, jak se tím utrácí podle občanů za zbytečnosti a jak v Zubří řádili plameny a hasiči zachránili život. Také přinášíme informace o novém radaru v Rožnově pod Radhoštěm. Ani tentokrát jsme nezapomněli na naše nejmenší, na gurmány, hluštitelé. Příjemné čtení vám přeje Veronika Kučná. Najvěc bacilů zničí gořalka, to je jasné. A najvěc informací je v Jalovcu. Jalovec vycházá každé úterý.